Možná ještě důležitější je, že jsem současně poradce asistenta Adama Zábranského, radního v Praze právě v oblasti transparentnosti, a to, o čem budu mluvit, protože toho času 20 minut není za stolik, tak nebude to pokus vyčerpávajícím způsobem ty problémy spojené s právem na informace a na druhé straně s ochranou osobních údajů shrnout, ale bude to spíš snaha vám přiblížit tři situace, se kterými jsem se v posledním půl roce setkal a který si myslím, že zvlášť pro zastupitele budou velmi užiteční, protože jednak vím, že často zastupitelé nemají přehled o tom, jaký informace v jaký podobě můžou po úřadu chtít, a současně úředníci zase často nemají představu o tom, v jaký podobě ty informace jim mají předávat, případně na co je mají u toho upozornit. A teď nebudou to situace jenom, kdy si zastupitel žádá třeba o informace pomocí infozákona nebo v kombinaci infozákona, zákona o hlavním městě Praze, potažmo zákona o obcích, ale budeme také řešit problém zveřejňování dat v nějakých databázích, kde prostě chceme po úřadu třeba, aby zveřejnil kompletně faktury za nějaký období. Budeme řešit i případy ty nepřípustné mlčenlivosti a toho, jak je někdy snaha zavázat zastupitele při poskytnutí těch informací ještě nějak nad rámec zákona, jestli je to vůbec možné. Takže tady to je jenom slide ke stručnému připomenutí termínu osobní údaje. Asi není potřeba to mě říkat, jenom abyste si udělali představu, o čem vlastně mluvíme. No a tady jenom takový velmi stručný přehled některých situací, kdy je lze poskytnout, předávat dál. Například, když budete mít souhlas toho, koho se údaje týkají, v omezeném rozsahu i bez souhlasu, pokud půjde o příjemce veřejných prostředků, pokud půjde o údaje oprávněně zveřejněné, ovšem v souvislosti s působností, pro kterou byly známy, zapsány třeba do toho příslušného seznamu, nebo když zde bude vyjádřený veřejný zájem. Není to vyčerpávající seznam, jsou to jenom ukázky toho, že byť jsou ty osobní údaje chráněny, tak je poskytovat za určitých okolností lze. Mnohem víc tomu, jak zastupitel má s těmi informacemi pracovat, jak je může předávat dál, se bude věnovat ta druhá prezentace. A já se tady zaměřím tady na ty tři konkrétní situace. První téma, to se týká přímo zveřejňování právě těch dat v databázích, kdy modelová situace, přijdete za příslušným ředitelem, vedoucím odboru, říká, chtěli bychom publikovat seznam faktur, to a to období, a setkáte se s tím, že to nejde, protože tam jsou přece osobní údaje, a nebo že to samozřejmě lze, ale že prostě tyhle ty sloupečky z toho musíme kompletně celý vyhodit. A potom se koukáte na ty data, v jaký podobě teda vám je ten úřad představil, že by šli publikovat, a říkáte si, no jo, ale to vlastně už úplně ztrácí smysl toho, proč jsme to vůbec chtěli zveřejnit, z toho vlastně není vůbec jasný, komu jsme co zaplatili. A je neuvěřitelně důležitý si nastudovat v té souvislosti konkrétní bod toho nařízení GDPR, který právě často těm úředníkům slouží k tomu, počkejte teď, jako tady máme nový nařízení, je to všecko mnohem přísnější, jsou za to velikánské pokuty, takže my prostě si to nelajsneme jako úřad. A vy v tu chvíli můžete říct, no počkejte,
jako to nařízení. To je naprosto úžasný, že ho máme. Tam máme úplně konkrétní titul, je to právě článek 6 odstavec 1 písmeno E toho nařízení. A tam máte, že to můžete zpracovávat ty údaje, pokud je to nezbytné pro splnění úkolu prováděného ve veřejném zájmu nebo při výkonu veřejné moci. To znamená, v momentu, kdy máte nějak podložený, že ten, máte rozhodnutí rady a tohle, že ten úřad má tyhle ty data publikovat, je tam úplně jasný veřejný zájem na tom, aby veřejnost věděla, jak ten úřad využívá ty prostředky, komu platí, tak v tu chvíli máte právě přímo v tom nařízení odstavec, který vám říká, můžete ty údaje za tímhle s tím účelem zpracovávat. Když se kouknete na web ministerstva vnitra, zase další situace, tak tam právě v souvislosti s tím článkem 6 odstavcem 1 písmeno a je píšou o, například o pořádání obecních akcí, které slouží k podpoře života obce jako společenství občanů, znám vítání občánků, gratulace k významným výročím v souvislosti se zápisy do kroniky a tak. To jsou vlastně všechny věci, které ty úředníci občas řeší. Můžeme to vlastně ještě vůbec dělat, můžeme ještě někomu napsat vlastně na základě čeho můžeme tyhle ty údaje použít k tomu, abychom ho třeba oslovili, abychom mu popřáli. Takže je to skutečně velmi důležitý právní titul. Tohle se týká těch faktur, o kterých jsem mluvil, a je to výňatek z doporučení pověřenkyně na magistrátu týkající se tomu, co lze tady zveřejnit nebo co je vhodné zveřejnit v případě fyzických osob, podnikatelů. Tam doporučuje tady, že není problém jméno, příjmení, osoby, není problém IČO. Doporučuje začerňovat to DIČ vzhledem k tomu, že vychází z těch rodných čísel a bere jako za nadbytečné zveřejňovat to sídlo, zejména protože u těch fyzických osob je to často... Že u těch fyzických osob to sídlo často může být přímo sídlo v podstatě jejich obydlí, jejich domů. Tak, teď tady je druhá situace a to je stanovisko ministerstva vnitra 1/2016, kdy se opakovaně stává, že si zastupitelé řeknou o informace na základě třeba infozákona v kombinaci se zákonem o hlavním městě Praze, potažmo se zákonem o obcích, a vlastně dostanou ty informace v podobě, jaké by je dostal každý občan v momentu, kdy si podá 106. To znamená, jsou tam začerněné osobní údaje, je z toho vyřazeno obchodní tajemství a tak dál. A to je zásadně špatně. A právě tomu se věnuje to stanovisko, které je na stránkách ministerstva vnitra. Já vám doporučuji si ho stáhnout. Je aktualizováno k listopadu 2018. A mám v tuhletu chvíli, a samozřejmě vám pošlu případně i komentář, jak se tohleto stanovisko dá vykládat ve vztahu k městským společnostem, což jsme v Praze potřebovali a zvnitra nám odpověděli, že se de facto dá použít právě i na informace vztahující se k výkonu funkce zastupitelů, když se jedná o ty městské společnosti. A to stanovisko nebo jeho hlavní závěr je, že nemohou být aplikována ta hmotně právní ustanovení zákona o svobodném přístupu k informacím, která omezují rozsah a výkon práva zastupitele, to je zejména ustanovení upravující důvody pro neposkytnutí informace. Jsou to paragrafy 7 až 11 infozákona. A já vám doporučuji, pokud si podáváte jako zastupitele, kdo je z vás zastupitel, jenom se zeptám, jo, výborně, tak aspoň část.
Tak pokud si podáváte jako zastupitelé žádost o informace, tak podávat to prostě podle těch dvou zákonů a rovnou to tam uvádět a vlastně na to ten úřad už v té žádosti upozorňovat, abyste se vlastně nemuseli pak zbytečně odvolávat, neprotahovali jste tu konverzaci s tím úřadem. Nejde o to tam jako v té žádosti nějak agresivně tlačit, ale de facto jenom jako odkázat na to, že je tady tohleto stanovisko, že ho znáte. A je to samozřejmě zásadní i pro ty osobní údaje. Tady to je jenom citace ze zákona o hlavním městě Praze a tam ten paragraf 8a info zákona, který se neuplatní. A tohle je citace ještě z toho stanoviska. Tam je důležitá ta věta, argumentovat lze v této souvislosti i tak, že pokud by ze zpřístupnění zastupitele byly vyloučeny informace chráněné zvláštními zákony, musel by tak zákon o obcích, respektive zákon o hlavním městě Praze, stanovit výslovně, což nečiní. A tady mám... Ano. Jenom když ty údaje získám, které jsou jinak chráněné, jako zastupitele získám, já s nima nemůžu pracovat veřejně, že jo? Nemůžu s nima třeba argumentovat veřejně, to můžu? Je to složitější a bude tomu věnovaná celá ta druhá přednáška a je to výborný dotaz. Samozřejmě vy jako zastupitel musíte ty informace dál chránit a samozřejmě nemůžete prostě komukoliv bez omezení poskytovat. Takže ano, třeba jinému zastupiteli úplně bez problémů, ano, ale třeba u dalších osob už musíte vážit, jestli třeba převáží ten veřejný zájem nebo nepřeváží a tak dále. Jako nedá se absolutně říct, že nemůžete ty informace poskytnout dál, to prostě neuvěřitelně záleží na tom, co to je za informace a jaká je ta konkrétní situace, ale samozřejmě jste to vy, kdo za to nese veškerou odpovědnost. A tady, abyste viděli jenom, že to není nějaká teoretická přednáška, ale že to vychází z řešení toho konkrétního problému, tak jedna z těch věcí, ke kterým se zavázala ta koalice na hlavním městě, byla, že teda budou zveřejněny nebo postupně získá vlastně životopisy těch členů, nominantů orgánů obchodních společností, dozorčích rad, představenstev vlastně městských společností a že budou ty životopisy publikovaný. Teď je začal úřad nějakým způsobem schraňovat, něco měl, něco neměl, viselo to tam, vlastně nebylo jasný, v jakém je to stavu. A pirátská zastupitelka šla za tou konkrétní vedoucí, říkala, prosím vás, jako já bych to chtěla na základě zákona o hlavním městě Praze a tak dále, jako vidět ty životopisy, co teda přišli, od koho to máme, potřebuju to nějak mít jako sesumírovaný. No, ukázalo se, že to je problém. Prostě nedostala je, ani když tam potom šla teda s expertem, který se ještě snažil vysvětlit na tý příslušný vedoucí. Takže nezbylo nic jiného, než podat právě žádost o informace podle 106 v kombinaci se žádostí na základě zákona o hlavním městě Praze, což v té žádosti potom je uvedeno. A legislativní odbor magistrátu konstatoval, že tam je ta souvislost výkonné funkce u životopisu, kde rada hlavního města přímo zvolila nebo navrhla ty členy na základě paragrafu 68 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze, že rada je tedy zodpovědná zastupitelstvu podle paragrafu 68 odstavce 1 a tím pádem i ta zastupitelka, která není členkou rady, má nárok na tyhle ty informace a skutečně byly bez omezení poskytnuty. A tady to je ten váš dotaz, že samozřejmě nyní může chránit sama, nemůže prostě si je jako pověsit hned na web, jako hleďte, co jsem všecko dostal. Tak, nepřípustné úpravy mlčenlivosti. To je další docela zajímavý téma a zase se nejedná o nějakou fiktivní situaci, ale vlastně o případy, které se skutečně
skutečně dějou, kdy například ten úřad Duma jako, no jo, ale my bychom měli nějak si pojistit, že ten zastupitel prostě ty informace fakt dál nepošle. A tak vymyslejí teda variantu, že mu dají podepsat papír, my vám je teda dáme, ale vy se nám tady podepíšete, že se s nima vůbec nikomu nesvěříte. A to je věc, která ze zákona... Vám skočím do řeči, když se podepíšu, to si s tím můžete, víte co? Ano, je to tak. Píšou peníze nějaké, třeba milion korun. Vy to můžete samozřejmě podepsat s tím, že víte, jako, že to je nevymahatelný, jo, ale... To zrovna je to o ničem. Jistě, ale prostě pokud chcete si trvat na tom principu, tak v tu chvíli byste měli vysvětlit, že vy to, k čemu se můžete zavázat, je, že budete dodržovat zákon. Zkusím a že víte, co to je za zákon? Já vy mi prozradíte, že vaše matka je nemocná. Počkejte, prosím, já se omlouvám, ale já vám to nejdřív dopovídám a potom dám prostor na ty dotazy. Jo. Ale, no. Takže to je situace jedna, kdy po vás ta obec chce podepsat nějakou mlčenlivost nad rámec zákona. Druhá situace je, kdy vám třeba člen dozorčí rady, kterýho jste nominovali, říká, já vám to nemůžu ani jako radnímu prostě ty informace dát, protože jsem podepsal mlčenlivost v souvislosti s výkonem funkce a tu mlčenlivost bych tím porušil a poškodil bych třeba tu společnost. Takže co se týká toho prvního, tak podle článku 1704 listiny můžete to právo šířit informace v oblasti veřejného práva omezit pouze zákonem, nejde to pod zákonným předpisem či úkonem, je to zkrátka jiná situace než v té soukromé sféře. Není tady žádný předpis, který by výslovně dával městu pravomoc vyžadovat prohlášení či závazek mlčenlivosti u subjektů, které ze zákona mají na ty informace nárok. A samozřejmě vy ty informace dál musíte chránit, ale prostě jenom v tom rozsahu, ve kterém vám to zase zákon přikazuje. To znamená v rozsahu, který je například vymezen tím infozákonem nebo třeba tím nařízením GDPR. A potom je tady ta situace mlčenlivosti členů dozorčích rad a zase prostě není možné nějakou smluvní úpravu znemožnit přístup k těm informacím, na které mají ty subjekty z zákona nárok. A když prostě ten zákon říká, že vy jako zastupitel máte nárok na informace související s výkonem té funkce, že se můžete ptát například zaměstnanců, což lze dovodit ze smyslu z účelu té normy toho zákona o hlavním městě Praze, že zaměstnanci nejsou pouze zaměstnanci, ale jsou to například i ti členové dozorčích rád nebo představenstva, tak v tu chvíli prostě není možné je zavázat tak, aby vám ty informace nemohly poskytnout. A zejména je to důležité pro ty radní, protože rada ve vztahu k těmhle společnostem vystupuje v působnosti valné hromady, takže ty informace potřebuje. Tak to byly tři příklady situací. Ještě jednou připomenu, čím jsme se tady zabývali, takže jedna ta situace se týkala těch databází a je to tady speciální ustanovení toho nařízení, které upravuje možnost zpracovávat ty údaje, když je to ve veřejném zájmu. Druhá věc je to poskytování informací zastupitelům bez omezení a s tím ale z druhé strany související nutnost ty informace chránit. A třetí věc jsou nepřípustné mlčenlivosti, kterým se občas snaží úřad, případně ta společnost vlastně zavázat buď zastupitele nebo členy dozorčích rad nad rámec
zákona. A teď bych nechal prostor jenom rychle pro vaše dotazy. Takže první dotaz. Si s váma napíšu mlčenlivost, že vy řeknete, že vaše matka má rakovinu a to všem prásknu. Co se mnou provedete? Nic. Řeknete, to je vůl. A druhá věc, jsem člen dozorčí rady a musím tajit, že všichni kradnu. Tak vám to prostě neřeknu. Takže přijměte si dvě roviny a já si odpovím, protože tam nikdy nemáte žádný šance. A zákon, přece všichni kradnou, zákony jsou na hovno tady v této zemi. Takže tam je to vymahatelnost. Jo, první bod, jo? Prozradil jsem, že vaše matka má rakovinu. Vymahatelnost čeho? No toho práva. Kdy vás přijede policaj zavřít za to? Ne. Já všichni vysměl. Já jsem byl vůl, že jsem mu řekl, že moje máma má rakovinu. A druhá verze je ta, že je člen dozorčí rady a musí utajit, že celá firma kradne. No tak já vám to neřeknu, že všichni kradnou, jestli to dozví všichni, tak zase já budu ten blbec. Takže to jsou ty dvě roviny. A teď mi řekněte, co se stane v případě. Jeden vám to neposkytne, to znamená první zákon a vlastně tají, že všichni kradnou, takže porušení zákona. A já poruším zákon a stejně se mi nic nestane. Takže vyzledujeme mimo tím ničem. Dobře. Rozumíme si, když já to prostě poruším, třeba i když to neporuším, no, a zase mám, protože byla věc, když jste třeba uvěděl, tam máte poznávací povinnost. Protože dozorčí radě nemáte, takže když zjistíte, že jste pěkně kradnou, tak kradete s nima a já vám to nikomu nesmím říct. Či by dělá, no. Já to beru jako váš názor. No počkejte, to je moje praxe. Můj názor, vy jste Benjamínek, já vám jenom říkám, jak to je. Dobře. To znamená, můžete si říct tak i tak a já jsem odborný poradce na bezpečnost informací. Mm-hmm. Jsem se na to přišel tady vás zeptat, že když nemáte vymahatelnost. To znamená, já si s tím mám vždycky s proměnutím útřu prdel, ale žádný policajt mě na dveře nezaklepe, to jenom jedna paní povídala, všechno. Celá ta, pohádka. Já bych jenom rád, ale zrovna v souvislosti... Na co to je vůbec cím? Děkuji za ten názor. No. Já bych v souvislosti s vymahatelností rád řekl, že... No. Teď došlo k novelizaci infozákona a právě dochází k velmi výraznému posunu té vymahatelnosti, protože zatímco předtím mohla ta exekuce následovat vlastně až potom, co jste se o ty informace soudili, tak v tuhle tu chvíli budou tady pravomoce Úřadu pro ochranu osobních údajů, budou ta rozhodnutí exekuovatelná a vlastně celý ten proces by se měl výrazně zrychlit. Vlastně zavádí se něco jako informační příkaz, takže co se týká té procesní stránky, tak to právo na informace by konečně po mnoha letech mělo být výrazně lépe vymahatelné a mělo by se ulevit i těm soudům. Co je problém, je, že souběžně se řeší novela, kterou hrozí právě omezení těch informací, ke kterým se vůbec můžete dostat a tam to bude ještě asi veliká přetahovaná o to, jestli dojde nebo nedojde k rozšíření těch výjimek z práva na informace. Uvidíme, ale vymahatelnost by rozhodně měla být lepší. Když se vás zeptám vymahatelnost, když píšu NDA, napíšu tam milion korun, tak ani těhne, ty nevím, že nedokážu, že byl únik z té strany. Těžko se to prokazuje, ale ty mluvíte o nějaké obecné vymahatelnosti, že jako zastupitel někomu prásku něco. Tak děkuju. Máte ještě někdo jiný dotaz? Neodpovězeno, prostě neřešíte. No. Tady se narazí možná na oblast whistleblowingu, že vlastně když u tý dozorčí rady to je tak na hraně, ale dovedu si představit, že vlastně tý dozorčí radě taky může přijít k nějakým informacím ten člen tý dozorčí rady a oznámí to, protože vidí ty nepravosti. Ano, ale třeba, konkrétně jsem skočil říct, třeba u tady té hubářské primárenské, to je těch 300 tisíc, to je tzv. Držhubné. Ano, více než to pro běžného občana to může znamenat držhubné. To jsou všechno držhubné, ale berme to z praxe, jako já opravdu jsem z praxe, to jsou držhubné. Protože kdyby to všechno mělo prasknout, tak to je blázinec, to všechny pozavírají. Jinak u těch členů dozorčích rad tam je ještě zajímavé, k jakým informacím se vůbec ty členové dostanou, protože ta dozorčí rada rozhoduje ze zákona o obchodních korporacích jako kolektivní orgán a vlastně to právo na informace členů dozorčích rad je nastaveno tak, že oni by se měli dohodnout na tom, jaké informace chtějí, jaké si vyžádají. A může nastat u některých informací problém, že vlastně část členů té dozorčí rady, i když
jsou vázání péčí řádného hospodáře a tak dále, tak vlastně si ty informace radši nezjistí, radši nevyžádává. A proto je docela fajn si schválit hned na začátku generální oprávnění vlastně každého člena té dozorčí rady si ty informace vyžádat. A v tu chvíli máte kolektivní rozhodnutí dozorčí rady, že jakékoliv informace, o které si řekne jednotlivý člen, tak mu mají být poskytnuty. Takže i na tohle to je řešení, které právě třeba Piráti v těch dozorčích radách prosazují. Já vám řeknu jen konkrétní případ, jsme to byli rádní. Třeba zmiňujeme o pražských službách total chaos, totální masakr. Teď je tam Kornelie Gutmanová v dozorčí radě, ona by dostala nějaké informace, jak má postupovat, aby se to všechno dozvěděla. Ale ona to třeba ani nechce dělat, jestli rozumí. Že ona by chtěla a trošku zabrala auditorskou metodou, tak zjistí takové věci, že se jí tak orosičelo, že ji možná na druhý den zastřelí, řeknu úplně před na ně. Jo? Takže ona radši zcouvne, jdeme si 300, jde domů a má klid. Jestli se rozumíme, má klid, protože to je, není vůbec jednoduchý tahle ta situace. Jo, pro toho člověka, co se čerstvě dostane, nemluví o tom starém kovaném třeba z Votavovi, který tam krade už 30 let, jo, tomu to umí zkušeně. Jo, ale on je Benjamínek a teď co má dělat? Má jít po těch informacích? Nemá. To je obu. Pohodně, co máme o velké vize. Já bych asi předal už slovo kolegovi, který na mě naváže. Já bych hledal za příklady z praxe. Tahle první část byla o tom, jak ty informace z úřadu dostat.